dnešní vernisáži zahajujeme takovou trošku zvláštní výstavu, která se jmenuje Dva pohledy. A na této výstavě se nám představí pár, jestli můžu poprosit, paní Kateřina Svítková a Krištof Svítka. Pro ty z vás, kteří neví, tak maminka výtvarnice a syn výtvarník, takže dnes poprvé spolu. Já věřím, že se má výstava bude líbit. Takže paní Kateřina Svítková začínala v 70. letech s keramikou, s drobnými plastikami a od roku 1990 už se zaměřuje výhradně na malbu. Autorka od počátku inklinovala k jasné a přehledné formě s využitím jazyka geometrie. Její plastiky a obrazy se vyznačují hravostí a ženský jemným intelektuálním humorem. S oblibou cituje klasiky modernismu a převádí její emblematické motivy do vlastního obrazového tvarosloví, plošných forem a jemné pastelové barevnosti. Důležitým znakem její práce je užívání repetitivního principu a členění obrazové plochy do čtvercových polí. Vystavuje svoje práce od roku 1972. Tolik slovo doktora umění. Sami, myslím, můžete paní Svítkové potom položit otázky, aby je zodpověděla svými slovy to, co vy budete spotřebovat jako otazník, otázka, je v obraze, nebo bude nejasné, nebo opak, bude jasné, jestli to opravdu je. Druhý pohled. Syn Kateřiny, Krištof Svítka, nezapře rodičovské geny pro tvořivost. Na rozdíl od maminky uplatňuje ve svých objektech specifický mužský smysl pro techniku a domácí kutilství. Jeho roboti vznikají recyklací předmětů z převážně z kovových součástek a při jejich recepci nelze nespomenout na dadaistické dišákovské readymades nebo neprašové figury z instalatérských součástek a jejich estetiku křižovnické školy čistého humoru ve vtipu. Krištofovi antropo-izomomorfní kompozitní postavičky se vyznačují radostnou hravostí bez zátěže filozofických podtextů a snahy o vytvoření nějakého vysokého umění. Jsou výsledkem nespontané invence a odzbrojujícího smyslu pro humor. Jejich robotičnost není děsivá, ale naopak přátelsky přítulná. Hrava. Tolik Váza v malinách a já ještě jednou vás vlastně vítám na této výstavě a přeju vám příjemný zážitek a potěšení z věcí, které se tady vidění a potěšení z